Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u svého dalšího videa. No a dneska máme na programu opět Overwatch. Tak se pohodlně usaďte a já jdu hrát. Jako pamatuji si, já to moc neumím, jo? Však já taky ne. Jsem ve hře. To mě chvilku trvá, než to načte. Jako tohle je zatím jenom skirmish, ono to pořád ještě hledá. To je vlastně jenom taková... What the heck? No bacha, ten zmrt je na blízko. Koukám. Ouch. Sakra, teď už zabili i mě. Ale jako tohle je zatím mimo. A to furt ještě hledá, jo? No, však to máš napsaný nahoře. Let's get you back out there. Ha, konečně chcípnul. Jo. Ty vole, opice nějaká. To je robot. Počkej, heď mu těžmej. Oh, shit. No. Au. Mně došly náboje. Jako ono to hledání je... dotrvá dlouho, někdy aj 5 minut. Ty vole. No tak ty seš support, takže nemáš chodit přímo do boje. Ty máš prostě být vzadu a léčit ostatní. Já to vím. Ona mě hekla Wi-Fin... a Wi-Finu. Kurá. Prostě hekla mě ultinu, ne? Mí zablokovala. A no, to Sombra umíš. Však to je vlastně ten charakter, co mám já. Vlastně když ti hackne, tak nemůžeš používat vůbec žádné schopnosti. Ale vážně. To jsem tuhle tu. Jo, ta umí i léčit. Akorát ona má ten heal omezený, jo. Tak bacha. La oscuridad te espera.
is the hunt. No, už to našlo. Yikes. Traveling to Horizon Luna Colony. Tak jo. Prepare to attack. Ty vole, nevím, co si mám vzít. Select your hero. Jež foj. Vole, support? No, se vezmu tohleto, ježišmarja, tak cítne, to je jedno, ne? Tak jako, smrt bude tak jako tak, to je fuk. Hele, mě jde o XPčka. Co jsi to vzal? Vestčen. To je taková, v podstatě věž, sleduj. Aha. Spousta lidí tuhle postavu nesnáší. Že on moc neví... Hele, koukej, já mám kuličky. No, však jo. Uí. On jako ten robot moc nevydrží, ale je neuvěřitelně silný, takže když má dobrou podporu, tak dokáže zabít cokoliv. A dokáže se i sám léčit. A odkud jsem to dostala? Kruci, sniper blbej. Já jsem ho taky neviděl. The objective must be taken. Haha, a je po ní. Já bych šel někam nahoru. Jako... Já jsem sice silný, ale sám nemám šanci, když oni se tam navalí o všeci. Ty svině jedna. Streamuješ ještě? Nestreamuju. To bylo dobrý, jaký dvě ultiny tam za sebou. Děláš prdel. No, tož na ultiny bacha. No. No, Evunka vysílá. No, už jenom malinký kousek a je to naše. Super. Jsme to vážně obsadili? Jo. Tam tudy ne. Nehrajem tamto. Proti lidem nebo proti čemu? Normálně proti živým hráčům. To ježišmarja.
Tak proti umělé inteligenci by to bylo mnohem jednodušší. Sakra, takhle se netrefím. To mi vymazala. Nevymazala, ona se umí rychle posunovat. Teď je mrtvá. Kruci, nestihl jsem se opravit. A on je tady fakt na prd. Zkusím to jinak. On ten bezčin je dobrý na obranu, ale na útok moc ne. Já se si vezmu jinýho čempa. Já za to mercy umím healovat mnohem víc. Kruci, já tu Tracinu nesnáším. Ona je hrozně, ona je hrozně rychlá, blbě se trefuje. Dobrý, řekne hello a zdechne. Jo, no mercy umí oživovat. Kruci, zase ta svině. Ono mě vždycky zabije, ona se nedá trefit. Mission ain't over yet. Help. Ty vole zase. Je vždycky zabije to sama. Už to mám plný zuby. A vyhráváme nebo? No máme minutu na to, aby jsme to obsadili ještě. Kruci, já střílím do zdi. O sakra. No to prohrajem. Jsi to líbil? No zatím ne. Ono se to lívne samo. Za 13 vteřin. Numbani, jo, numbani. Yes, zase support. No však ty máš zvolenou takovou roli, takže můžeš hrát jenom support. Super. To bys musela, to bys musela právě, jak dohrajem, tak zrušit a zvolit jako znovu, zvolíš si novou roli. A takhle. A teďka máme obranu, takže se ten bezčon bude hodit. Toho, co mám já teď?
Ne, toho, co mám já teď. Ale ty můžeš healovat. No můžu, ale já nevím, jestli můžu i tankovat, víš? Protože tahleta s tou palicí vypadá dost drsně. Ona má tu palici na dálku, takže. OK. Přestaň střílet, prase. Aha, já dávám štíty, jo? No, ale jenom sama sobě. Ne, já je můžu posílat. Jo, to jo, no to můžeš, no to je fakt. Teď jsem ti dala štít třeba. Kruci, já jdu špatně. Kde byly ty schody? Tady. A kde je z nás tank? Tady ten velký obr? Jo, ta Orisa. To je kdo Orisa? Ta zelená, co má čtyři nohy. Jako já to mám obsazovat, jo? Ne, ty to máš ubránit, aby to oni neobsadili. To je takhle. To je tady ta. No, to je Orisa, no. Nevidím je, nemůžu pálit. Musí se dostat blíž. Ale máme dva healy. Super. Já si musím líp stoupnout, tady nemám šanci někoho trefit. Kluci tady mě nezabili. Ty vole, ale že by help. Pěkný, no. A oni to obsadí. Jo, ale to ještě není konec. Teďka ale jak to, že to obsadili? Teď jsme tam byli my celou dobu. No tak protože, když není nikdo z nás v oblasti, tak oni to obsadějí. Tam je to bylo modře označený. Haha. Nečekali, že se tam objevím. Krucinál, nesnáším, když mě uspí. Aha, já mám i štít a potom já ani nevím, ty vole. Když jsem ti říkal, že máš. A já o tom nevěděla. Tak musíš poslouchat. Tak já musím na to držet to přijít, jo? Tak jo, přišel čas někoho vykostit. Haha, tři jsem se jimul. Ale jako moc platný tu nebudu, když jsem tady sám. Tak jako... Jsme dva healeři, ty vole, healujeme úplný hovna. Kruci, oni mají taky bez čna. A nestihl jsem to. Nestihl jsem ji zabít. Zapte to někdo, ty svině. Zapte někdo, ty svině.
Nemám šanci, když mají ty bariéry. Tak se snažte! Ty vole! A oni taky měli Mersinu. Ha, dostal jsem to já. Jej. No, za tohle. Prý double kill, ty vole. Ha, oh, vydala su. No jo. Lead game. Byl jsem ho dobrý. Počkej, tak. Mně se proti batom hraje totiž líp, víš. No, tak to každýmu. A ah, sakra. Já se to chci hlavně naučit. Není tank. No to vím. Už ti zabrali dvě postavy, co bys mohl hrát. Tak si vezmu svoji první. Takže seš tank, jo? Mhm. No, tak to abych se držela s tebou, že? Tak já jsem chtěl bezčná, ale sebral mi ho ten. Nightmare. No. Že každá postava může být jen jednou. Tak já se budu držet s tebou, protože jsem healer, že jo? Ale s divou jsem začínal. Když tak, když na mě budeš mířit pravým, tak mi zvýšíš poškození. Já vím. Bacha, oni vylezou tady z těch dveří. Vím. Ten se tady rozložil. Ale mě tam míří na Nightmare a přitom chci healovat tebe. Tak. Tak protože jsi ode mě moc daleko. Ne, protože já jsem tě tam mohla zaměřit, víš. Ale tam tě snadno zabijou, protože zleva od tebe můžou taky vylíst. A jo. Jo, prdele. Díky. Yep. Tak já si vylezu na nějaký barák. Jak by to šlo? Huh. Jau, hitujou mě. Mám ultinu, můžu lítat. Teď to zvýšila každému poškození. Zezadu! A už zase jdou. Jo, zhora. Ty
Help! Kruci, jsem to neměl pouštět tak daleko. Mě odprasku. Střílej! Já střílím pořád. Tady. Ještě minuta. Jo. To je vždycky na nějaký fáze, ne? Jen je. Oni uhli totiž. Auč! Ježíš, tak dělejte někdo něco. Zvyšila se mi poškození. Já dostala na držku. Jej! Play of the game. Lul. Taková opice, jo. Měl jsem lepší hry. Asi tak. Ty jsi... Hezký. Level 9. Teda level 8, hovno. Tak můžeš jít zkusit tady. Je. Yeah. A kdo bude healer? Only on tank, only on healer. Ty vole, ať si vezmu nějakýho healera, ne? Nebo co to znamená, že nemáme, nebo máme, nebo že máme jen jednoho. A však já jsem tank, ne? Jo, ale jenom jeden, že ideálně mají být dva. Jo, takhle. Jo, ty máš policejního. Jo, jo. Let's shoot for a new high score. Greetings. Jak jsi to udělal? Drž C a potom myší naměř na hello. A pusť. Tak jdem na ně. Shiftem máš turbo. Jo, jako jo.
Ať mi Dan už nevolá. Vada. Jo. Díky, Sparku. Je, tady ta snajperka taky umí léčit. A ten voják taky. Dead. Teď už můžu taky letět. No, vidíš to. Ale já to používám spíš na útok, než na heal. Už jdou. Help! You should be at peak performance level. Don't let up on them. Are you even trying? Freeze! Don't move! Help! Let's get you back in the fight. Thank you. Turret deployed. Už to bude. First round one. A ještě jsem si dala kill. A tak už vím asi koho budu hrát úplně. Lala. Lalalala. Game on. All right. Game face on. No, nemyslím si, proti hráčům to tak snadný nebude. A pojďte vy v opice. Kde jsi, Sparky? Zadek. Za tebou. Jak se tam s nima serou, ne? Hmm. Je to tady, jo? This is not your time. Ne! Form up.
Let's get you back out there. Tam já nejdu. No buďte tam. Teď stále jenom na místě, ježišmarja. Asi v té první hře. Trpajzlík. Vo mě vážně předběhl tady ten trpajzlík, jo. Já mám epic zase. Jemu jsem řekl něco jiného. Jemu jsem řekla, že si jdu v pátek něco vyřizovat, protože já ve čtvrtek vypadnu a vrátím se v neděli. Jo. Budu u Tety. Co? No, volat mi moc nebudeš, protože já se o ní budu starat. Ona je slepá. No ale tlačíš na mě, no. Přes skvůli moc netrefíš. No ale tlačíš mě na to, hnoný. A jakmile mě do toho tlačíš, tak prostě klesá to. Musíš mě prostě nechat dejchat. Zvedni ho! Já nemůžu, já nejsou Mercy. Jo, aha, a kde je Merska? Kde je healer? Nikdo. Ej vole. Tak jako já tady chcípnu, no. Heal, please. Drž se a naměř na need healing. A my to musíme zase ubránit, jo? Jo. Jo.
No, my si tam killíte a udělám ani hovno. No, tak musíš jít víc dopředu. No ne, tady to chci bránit, že jo, kdyby se sem dostali. Watch and learn. Recon growth activated. Get in there, Bob. Get your head down. It's too secret. Dva udělali ryb. Už zase ty. Tak já jsem jich zabil nejvíc, no. Bez tak za ten mega kill. No to říkám. Ty vole, ty jsi dal kvadra kill, jo. Job well done. Hlasovala jsem pro tebe. Já taky hlasoval pro sebe. A já se sotva pahnu a už to najde. A ne, že mi to budeš brát, já chci zabíjet. Starý za... Přestat sundavat. Já přes tebe nevidím. Tak já si vlastně na tebe. No to, ne, to nejde. Jo, aha. Můžeš být akorát ve mně. Nebudeš mi to brát, já tě budu stínit. Párky, jak si taky killiš? No ty takhle killovat nemůžeš, ty zbraně jsou brokovnice, musíš na blízko jít. Jinak jim nic neuděláš, jak jim skoro nic neuděláš. Sparky! No tak běž víc dopředu, no, tak jak seš teď. Sakra, někdo mě hackl. Že já budu chránit payload, ty se starej o cestu dál. No to bylo zbytečný. Nikdo nic neviděl. Bacha před náma. Vidím. No, sejmi ju. Tak jako když mi to vyžírá, to tak jako to je těžký.
destruct sequence. Suiting up. Jej. Ty vás zase ty nejlepší. Vezi něco jiného než toho robota. A tohle, jo. Jak jsem vedla tebe, ne, tam. Ale tohle bylo celkem slabý, měl jsem i lepší. Ne. Yes. Tak počkej, schválně dáme hard, jo? No. Tak zkusíme Tracer. Já mám na ní vánoční skin. A ten je zrovna legendární, myslím. Přítel byl na straně jako Bejvol. On tam furt to je, co? Jsem mu slyšel mluvit. Já mám až do prvního, víš? My business, my rules. Ha, já mám taky bambitkáře. No. Čekej. Hey. My ultimate is charging. Howdy. You've got it. Thanks, love. 5, 4, 3, 2, 1. Jdeme na ně. Přes prase nevidím. Au. To jsem schytal rychle. Get you for that. Tak já se vezme jiný tempo. Jiný healer, jo. A, krusy. No to si děláš prdel. No ten hard už je docela těžký. A on úplně věděl, že tam vlezu. Au. Ty vole. Merci na vole. Fest. Ten tady stojí. Your visor activated. This is this. Keep it up. Shit. Au, sakra za mnou. O, díky. Au, tak nic. You get me riled up. Voilà. Thank you. Proto to nechci hrát na hard, víš? I'm moving the payload. No!
like old times. Acknowledged. Thank you. The payload has reached the checkpoint. Tactical visor activated. Back in my day, we delivered all. Au. That was not in the plan. Ty rakety vypustil. Zazora! Oh, to bylo dobrý. Jaký navzájem. Zadla jsem tě. Jo, díky. Sakra! Jo, to nás všechny zmrazila teďka. Nevím. To na ten zmrt. Let's clean up this mess. Mej. Au. Oh, díky. No málo. Ale vy jsi strašně moc vepředu. Oh, mě zachránila. Zachráním vždycky, že jo? Nevadí, to už já tam... jsem dead, ty vole! To už tam dotáhnou, ne? Jestli tam nedojdu včas.
Tak máme ještě dvě minuty. Au! Mě trefila přes zeď. Díky. Nemůžu healovat. Hej, to jak mě zabilo, kurva. Play of the game. Frajerka dala 3 triple kill, jo. No, to se to dostalo. A co já do prdele? Já jsem ti dal hlas. Ty vole. Ale XP to docela dobře. Aha, viď? No tak jako já jsem level 26. No a to by bylo z dnešního videa vše. Já vám moc děkuju, že jste se dívali. A uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Do té doby se mějte krásně. Ahoj.